ale kecáme spolu online, máme stejný sluchátka, hrajeme Lineage a hrajeme, doma spolu kecáme a najednou jsem slyšel prostě úplně takhle, jak mi jako u ucha vystřelí zbraň, ale jako úplně extrém. Jakože jsem normálně musel schodit sluchátka, úplně se mi rozbušilo srdce a vykřikl jsem. Teď jsem se nasadil zpátky ty sluchátka, říkám, ty vole, slyšeli jste to? A oni, co se stalo? A já, no má výstřel, nebo ty vole, já nevím, nic se stalo, v pohodě všechno. A oni, ne, nic se nestalo. A já, OK. Ty vole, to bylo divný tohle, kurva, co se to stalo? Nic, jako se nedělo dál. Možná jsem si sundal sluchátka, šel jsem se pojat po bytě, jestli je všechno v pohodě, jestli na auto nebylo u nás doma. Doma nikde nikdo, nic se nestalo. Já jsem šel spát, ráno jsem se probudil a přišla mi zpráva, že táta spáchal sebevraždu. Ahoj, já mám tě rád, ahoj, já tě neznám, ahoj, ta